Dnes se stávám prostředím pro stromy, které v jejich genetickém vybavení spustí geny, jak syntetizovat více zinku a selénu do půdy a jak si poradit s rtutí, olovem a kadmiem. Dělala jsem to už několikrát a dneska to opakuji. Ladím se na stromy s archandělem Raguelem a s majskou frekvencí Lamat, tak, abychom byli prostředím, které zapne geny pro syntézu zinku a selénu a pro vypořádání se rtutí, kadmiem.